Benzmanem, já myslím, že stojí tak, jak to vysokou. Ne, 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 má dva koně. Pavlo! Ty výsledky ještě jednou. Máme tam nějaký. Já si vás zatočím, děkuju. Jo. Zuzo. Nebo zkáze ještě měním koně, popaj zase. To je v řadě, ne? Tak. Jo, je třeba to umět zastavit. Když je umí stát u hospody, tak je to špatný. Dáme si kolečko takhle na pravou ruku, jo? Opatrně, citlivě, žádný zpět. Že máš povídat pak věci. U stolku. Víš to?